tomto krátkém videu si ukážeme, jak jednoduše a rychle vytvořit tabulku náhradní díly pro evidenci náhradních dílů na našich skladech. Tabulku vytvoříme na záložce Zpráva tabulky, vyplníme postupně její popis, název, nadřazenou tabulku vyplňovat nebudeme, to je až složitější ukázka. Tabulka se nám založí a nyní do tabulky postupně vložíme jednotlivé sloupce. Musíme vybírat typy dat, které se budou v daných sloupcích zobrazovat. Typy dat volíme podle toho, jaká data tam budeme dávat. V našem případě pro kód a název vybereme text do 250 znaků. Pro sklad vezmeme typ dat Select Box, kde se nám postupně budou nabízet předvyplněné možnosti. Můžeme kdykoliv upravit ještě například dané možnosti a přidat další. Poslední sloupec počet kusů bude číslo. Označíme též, že musí být vždy vyplněno, dáme minimální hodnotu, maximální hodnotu. A nyní si ukážeme, jak základní práci s naší vytvořenou tabulkou. Položíme nějaká ukázková data do tabulky, vyplníme kód, název, vybereme ze Select Boxu sklad, zadáme počet kusů. Systém automaticky hlídá, abychom vyplnili data dle specifikovaného formátu. Nikdy se nám tedy nestane, že tabulka bude nekonzistentní. Pod ikonou otazníku vždy vidíme krátké tipy či nápovědu. Zde si ukážeme, jak můžeme řádek podbarvit. Toto podbarvění by viděl i ostatní kolegové. Při dvojkliku na daný řádek vidíme detail záznamu, můžou se nám tak ukázat i sloupce, které nejsou běžně v tabulce viditelné, pokud jsme nějaké takové při vytváření tabulky zadali. Nyní si ukazujeme, jak se kopíruje záznam. Tím vytvoříme vlastně z daného záznamu nový. Každý záznam můžeme, pokud máme samozřejmě na to práva, smazat. Záznamy se přesunou do koše a z koše můžeme jednoduše obnovit. Můžeme i zobrazit, kdo naposledy změnil a kdy daný řádek.